Tak, Libor Balák, Stolebek, povídáme si dneska o záhadných lebkách. Tady máme za sebou nějaké hodně, hodně záhadné lebky a já jsem tady říkal takovou docela zajímavou věc, že jak se rozlišují ty podvody a že to bývá jako docela pro toho, kdo to určuje, má přeci jenom jakési zkušenosti, určí si nějakou metodiku, mám nějakou možnost se obrátit na toho specialisty, na jiného specialisty, tak mě poslal někdo fotografie ze Spojených států, kde byla řada Venuší a chtěl tak nějak potvrdit tu pravost paleolitických Venuší a když jsem je viděl ty obrysové linie například. Jo. Tady tohle je jako model té naší dolnověstonické, známé věstonické Venuše. A obrysová linie ze všech stran se musím na ní dívat, na tu obrysovou linii, protože ona je v souladu, ona má nějaký obecný princip, který používá ten výtvarník, je velice zručný, je velice profi. Ta Venuše se mu hodně povedla, udělal dost dobrou, spousta věcí tady vypadá pěkně, pěkně uděláno, vypadá to dost jakoby trefně, ale ten rozbor je možný takové Venuše, až když znám všechny tyto konkrétní Venuše z té Jižní Moravy a jich tam 10 dohromady a pak už mám jako chápu ten kánon těch proporcí, který tam ten výtvarník použil a už znám jakoby jeho rukopis nebo tu tradici, která tam běžela při výrobě těch Venuší a už tam trošku do toho pronikám. To stejné ve Francii, v Brassempeau a v Kostěnkách a v Avděvu a jinde. Čili až znám ty ostatní Venuše všechny, tak se můžu vyjádřit někde k něčemu. A ten rukopis je tady hodně realistický a zároveň výtvarně velmi originální. Jo, je to tady taková jasná jakoby kapka, ty linie se opakují toho kapkovitého motivu, který se různě skládá dohromady a vytváří formy těch různých přesýpacích hodin a podobně toho jedné té kapky namontované na druhou a různě skládané. Takže tady v tomhle případě snadno načerpám tady ten rukopis toho autora, když to potom porovnám s tím, co mě bylo posláno, tak tam vidím, že to není vůbec dodrženo a není dodrženo nic z těch ostatních dalších Venuší, které patřily do toho Gravettienu, čili do té fáze středního paleolitu mladého, střední fáze mladého paleolitu. Takže do Gravettienu, ani do té gravettienské tradice, která potom ještě běžela nějakou dobu, tak určitě ty sošky, co mě tam někdo poslal, tak tam nepatřily. A odhadoval bych s tím, co jsem kde viděl a tak dál, že spíš to dali vytvořit, někdo zehnal mamutovinu a dal to vytvořit ty sošky někomu z kořeny z Afriky, protože to bylo, jako kdybych prostě ten rukopis, jo, ten duch zacházení s těma formama, tak odpovídalo spíš tomu africkému umění a řekl bych, že to vzniklo už někdy daleko dřív, možná v první polovině minulého století, tady ten soubor, a že někoho napadlo, že ti pravěcí lidi, jo, tak ty byli primitivové, že a ti v té Africe to jsou taky primitivové, takže když to dáme teda někomu s původem z Afriky, jako aby to vyrobil, tak to bude vidět, že to je práce jako primitiva, že, no a to bude to věrohodný a asi to neprošlo, asi měl někdo strach s tím vyrukovat už kdysi dávno,
tak jsem jim tam napsal doporučení, ať s tím nikam nerukují dál. Samozřejmě jsem ještě to skonzultoval s několika dalšíma lidima. A bylo to tak jako hodně, hodně naivňoučký a smutný pro ty lidi, kteří čekali, že z toho budou mít další prostě 4 baráky postavený. Ale ono už bylo nápadné to, že ta mamutovina byla asi ze Sibíře, protože to byla kvalitní, nepopraskaná materie, jako to je úplně něco jiného, co tady známe, jak se nám to rozpadá a rozmělňuje, že to musí prostě slepovat a nebývá to často. Když je to vyrobena ta Venuše z toho mamutího klu, tak prostě ten materiál, který podléhá zkáze a to, co je u nás v zemi, tak prochází mrazovými jevy a tak dál, takže to bývá jako neúplné často a je to na tom zdát, že ten čas se tam prostě podepsal. Takže to bylo tak pro dnešek všechno jako taková kuriozita. Mějte se krásně, tady byl Libor Balák.